nového videjka ze Hry Bravo Stars. Na dneska jsem vám fakt hodně dobrou náladu, protože dneska si tady odemčeme takový speciální skin. Dneska v den, kdy to natáčíme 4. července, co znamená, že vyšla Dark Fairy Janet do shopu a já si ho můžu takhle zdarma odemčit. Do you wish to claim your reward now? OK. Nice, kámo, máme tam výkřičník. A dneska, 4. července, přišla Dark Fairy Janet do shopu. Jo, můžete tady vidět za 149 gemů, ale my si ho tady můžeme dostat v inboxu zdarma a chci poděkovat P-Dave na YouTube, protože ten mě pomohl tady tohle videjko vůbec uskutečnit. Takže děkuju moc P-Dave a dejte mu fakt odběr, protože si to zaslouží. A jdeme tady do inboxu a máme tady fakt spoustu věcí a ten skin se mi fakt líbí, jo. Takže máme tady spray, OK, na tu Dark Fairy Janet. Pak tady máme ikonku, OK. Máme tady pin, nice. A máme tady Dark Fairy Janet, yes, kámo. Enchanted Woods, ten skin se mi strašně hodně líbí, kámo. Podívejte se na něj. No, ten si musíme hned vyzkoušet, takže bravleři. Takže let's go. Jdeme na tu Janet a wow. Já tady mám teda tu GeForce Janet a ta není tak pěkná jako ježiši, to je motýl, kámo. A dává to smysl, protože motýl lítá a Janet taky lítá, že jo. OK, mně se ten skin strašně líbí a asi si uvezmeme do té Enchanted Challenge. Já jsem tady nějaký ty levely splnil, ale tak proč bychom si to nemohli zahrát pro tu novou ikonku? A let's go, kámo, to je strašný flex, kámo. Díky, P-Day, fakt díky. Pokud se díváš na tohle videjko, tak fakt díky. OK, ta Dark Fairy Janet tady úplně pasuje, kámo. Yes. Pojďme kouknout na její střely. Já jsem se nesvičil gíry. Já jsem se nesvičil gíry, kámo, škoda. Má fakt zajímavý střely, takový motýlky malý. Jak ten skin ještě ladí k tomu pozadí. OK, fakt se mi ten skin líbí. OK, griff, nice, zabijeme griffa. O ne. Jsem tady sám na ně. No, tak to teda nevím, kámo, to teda nevím. Aktivuju ultimátku. Wow, jak lítá, jak motýl, kámo. To je pěkný, kámo. Not gonna lie, to je strašně pěkný. A fakt se mi ten skin líbí. OK, počkej. O ne. No tak aspoň toho griffa ještě zabiju, nice, dobrý. OK, Primo to tady zachránil, o ne. rip. Nice, letíme. Nice. OK, ten skin brutálně pěkný. No teď bych si dal asi ten knockout, protože ten může být docela zajímavý, takže let's go se naší motýlí Janet. A jako ještě jednou děkuju P-Davovi, protože bez něho by tohle videjko nebylo. Oh my gosh, krásný skin, krásný. OK, nice, Bastra tady zabijeme. O, možná. O, Mr. P má málo životu. One mají málo životů, škoda. No ale ten Dynamike zabije. Ne. OK. Ještě tam Mr. P. OK, jsme poslední. Yes! Kámo, one shot. OK. No, mám ultimátku, kdyby náhodou. Nice. Já možná aktivuju ultimátku teď. Tak, tohle jsme dead, no. Rip. OK. Teď jsem switchnul na fotbal.
One. Nejsou vůbec naučený s ním hrát, kamo. Ne. One, toho ještě. Nice, kamo. Tak, dobrý, berem zónu. Nice. Ten stun tam byl fakt dobře využitý. Okej. Ten skin je pecka, kamo.